Já jsem Samča a dneska jsem tady s Dodlem. Ahoj. A máme tady mystery. Já se bojím, že to je on, takže říkám. Jsem? On nejsem já. Tak mi to neříkej, ne? No, já mu tak budu věřit. Jako možná to je pravda asi, ale nemůžeme věřit. Mám se stejně od něj držet dál. Kladivo je tady. Další. A nějaký to barva na malování. Sakra, mám podat 0. Já mám 3. Kámo, tady nejsou moc ty koně. Už mám 4. Už mám 5 coinů. 7. 8. 90. 11. 12. 13. 14. 15. 9. 16. Já mám 16. 10. 18, 19, 20, 15. 21, 22. Kámo, bude už tady někdo konečně zabije. Už mám 112. Čeho? Peněz. Jasně, má 17. Já myslím tady. Jo, aha. Kámo, bude tady někdo už zabije jako konečně. Nevím, kdo to je. Už někdo střílí. Sakra. No, ale tak jestli nejsi vrah, tak tady se to Tak už netýká. někdo zabije. To už taky slyším. Už mám 20. Je 28. Sakra. A proč sakra? To je dobře, ne? To je vyhráli jsme. Super, jak to nebyl. No, už nejsem. Těm poslední 2 hry třeba. By to nebylo moc dlouhý video. Pojď se podívat sem, koukej, tady je nějaká díra a tady je nějaký A já díra. nevím, ale kam jsi šel. Tady. Jak jsou mapy. Aha. Jo, to je dobrá mapa. A já nechci vědět, kdo. Nebo chci, ale nevadí, no. Můžu vědět, kdo chci. Sakra. No. To taky jsi to stejný. To ti nebudu říkat. Já nevím ani, co seš. Kdo to byl? Nevím. Nebyl jsi to náhodou ty? Ne. Ti nebudu věřit. Mám 2 coiny. Jo,
Kamo. To nedá. Kam šla? A vyhráli jsme. A Miku, jak to jde? Já chci asi skoupit tuto, ale nevím. No však tady ne, jsem ti to ukazovala. Jaj. Mě to půjčte. A máš ho. To já chodím. Máš divný chodení. Divný, ne? Můžu točit. Já můžu zase točit? Nemůžu. Taky ne. Jo, House je dobrý. Já si myslím, že to bude Ferda nebo já, aspoň šerif. Co? A možná mi koukáš. Nevím. Co seš ty? Ne. Seš. Ne. Jo. Proč? Vidět. Ty jsi mě viděl, nebo co? Já to nejsem, na mě nekoukej. Sám? Počkej, jdu sledovat radši tebe. Jo, ty jsi umřel? Jo. Vidíš, já jsem to nebyl. Tak to už bude asi konec, ne? Ne. To není vlastně. Pojď. Se rozloučit, jde si. Takže pokud se vám dnešní video líbilo, tak dejte like, odběr a sdělejte svým kamarádům a my se s vámi loučíme. Ahoj! Ahoj.